hrát vyšší bezpečná hranice oteplení, tak se ty ambice států na snižování emisí musí zvýšit třikrát, když je teďka vlastně známo, co je rostlo. A pokud bychom chtěli dosáhnout toho oteplení do 1,5 stupně Celsia, tak by se museli ty ambice států zvýšit pětkrát proti tomu, co je dneska reálně na stole. A to snížení emisí je nutné ve všech odvětvích, to znamená, nejedná se o energetiku, ale jedná se také o průmysl, jedná se o zemědělství, jedná se o život ve městě, dopravu a tak dále. A teď řekněme alespoň několika nejdůležitějších bodech k tomu samotnému samitu. Já myslím, že Jiří tady to nejdůležitější vlastně řekl. Já si myslím, že to, co se teďka tenhle týden děje nebo dělá, Barbora nám to určitě potvrdí, je v podstatě opravdu jeden velký, jaksi galimatiáš velkých setkání. Mimo to běžné valné shromáždění, které začíná každý rok, to třetí, který září, a jeho součástí je i ta všeobecná rozprava, kde bylo řečeno, mohou vystupovat všechny státy, tak se konalo ještě pět dalších summitů. Já vás nebudu zatěžovat všema. Ten nejdůležitější bod, pro kterému jsme se sešli dneska tady, byl ten průměrný klimatický summit. Také aby bylo zřejmé, jak to bylo vlastně s tou účastí, kdo tam v uvozovkách mohl vystoupit. Na rozdíl od té všeobecné rozpravy, kde mají tedy jaksi dané právo všechny členské státy, které jaksi tvoří a manažují Organizaci spojených národů, tak na tom klimatickém summitu bylo dopředu deklarováno, že vystoupí pouze ty státy a další subjekty, protože nemluvili jenom státy, ale mluvili také zástupci měst, zástupci soukromých firm a různých dalších institucí. Já jich tady alespoň v průběhu to ještě pár zmíním. Takže vlastně bylo důležité, co ty subjekty, na první místě státy, dopředu řekli, že chtějí na tom summitu prezentovat. To znamená, museli říct, máme ambici vystoupit na summitu a předkládáme tyto naše nové, nikoli staré, nové závazky, primárně co se týče snižování emisí a dosažení uhlíkové neutrality do roku 2050. A zvyšování, řekněme, hlavně těch klimatických financí, se kterými se počítá na ty potřebné adaptace. Antonio Guterres jako šéf OSN, který inicioval ten summit a inicioval z toho důvodu, že příští rok je vlastně podle pařížské dohody první hodnotící období, kdy státy mají přistoupit jeden na druhý a znovu zvyšovat i své dobrovolné závazky ke snižování emisí. Tady musím podotknout, že celá pařížská dohoda není dokument, který by byl založen na nějakém příkazu. Pařížská dohoda je sice právně závazná, ale stojí na dobrovolných závazcích států a stojí na tom, že státy rovněž se dobrovolně dohodly, že budou ty své ambice každých pět let zvyšovat tak, abychom se dostali na tu potřebnou úroveň k tomu, řekněme, oteplení do těch 1,5 až maximálně 2 stupně Celsia. Antonio Guterres taky před tím summitem zadal, řekněme, tři základní orientační body, kterému by ty státy měly směřovat, respektive vystoupit. Na prvním místě je to zdanění uhlíku, na druhém místě zastavit dotace na fosilní paliva a ukončit v roce 2020 nejpozději výstavbu všech nových uhelných elektráren. Kromě těch konkrétních věcí tam byla ještě jedna obecnější zmínka k tomu, že zelená ekonomika je to, co bude vlastně takovým transformačním potenciálem.
Na tom summitu vystoupilo, jestli jsem dobře počítal, myslím 60, já jsem počítal 63 států. Víceméně všechny deklarovali to, že v roce 2050 budou uhlíkově neutrální, co je, řekněme, ta druhá strana mince, že mezi nimi chyběly ne všichni, ale řada těch největších znečišťovatelů, těch největších emitentů. Kromě těch států tam vystoupili někteří zástupci municipalit, například Montrealu nebo Kodaně. Dále tam vystoupilo několik velkých nadnárodních korporací nebo některých sdružení velkých firm a dále ty zmíněné mezinárodní instituce, jako je třeba Světová banka, jako je Africká rozvojová banka, Evropská investiční banka. Vystoupili tam také zástupci mezinárodní federace odborů nebo institucí, jako je Bank of England. Možná si zaznamenali, že před summit pozdravil i papež František. Já si myslím, že to nejdůležitější, co zaznělo od papeže, bylo to, co já si myslím, že by bylo důležité i pro to další období, které nás teďka čeká, je, že ano, je možné, že se, jak si řídíme, do velmi problematické doby. Někdo říká, prostě, že ten stav světa ohledně měnícího se klimatu může být velmi dramatický, ale papež podle mého názoru velmi správně upozorňuje na to, že ta příležitost na toto udržet v těch bezpečných vodách tady je, že bychom se na to měli soustředit. Za to, co na tom summitu zaznělo, alespoň řekněme letem světem, protože určitě by to stálo za podrobnější analýzu, třeba se k tomu dostaneme, ale myslím, že by úplně podrobné analýzy ještě budou dál přicházet. Ale zazněly tam, řekněme, závazky k uhlíkové neutralitě okolních států, jako je Německo, jako je Francie. Vystoupil tam zástupce Ruska, pokud to víte, tak jeden z důležitých vzkazů, který přišel poslední den z Ruska, že Rusko ratifikovalo po těch asi čtyřech, necelých čtyřech letech, vlastně čtyřech letech, Pařížskou dohodu, to si myslím, že je nutné vnímat jako výraznou věc. Vystoupil na summitu také zástupce, ne na té nejvyšší úrovni, ale zástupce Číny. Nutno podotknout, že jak od Číny, tak od Francie zazněla předtím určitá narážka vůči Spojeným státům. Jednak jaksi výzva k tomu, aby Spojené státy zůstaly zapojeny do procesu té pařížské dohody, ale na druhou stranu tam zaznělo i to, že ten proces té pařížské dohody bude pokračovat, řekněme, případně i bez účasti Spojených států. A poslední, řekněme, z těch účastí, které bych zmínil, pro Českou republiku zcela určitě významná účast německé kancléřky Merkelové a velmi bylo v České republice kvitováno vystoupení slovenské prezidentky Čaputové, která mimo jiné pronesla závazek Slovenska pustit uhlí jako zdroj energie, byť tam nebylo deklarováno, kdy přesně to bude. Já tady mám ještě spoustu dalších poznámek, ale myslím si, že jako úvod, že to určitě mělo stačit, aby tady neznělo monotónně jenom jeden hlas. Já věřím, že může být příležitost případně některé ty věci doplnit a myslím si, že bych to dá prostor na to úvodní slovo také dalším účastníkům. Děkuji. Tak já děkuji, bych vám držel. Zatím, když se podíváme na čísla, tak jaký byl výsledek summitu s pozorem na české Wikipedii? Sledovanost stránky globální oteplování stoupla dvakrát. Nejsledovanější stránky přijde včera, první byla Greta Thunbergová,
druhá stránka byla Asperger syndrom, třetí stránka byla ADHD a ještě jedna takhle ta vývojová porucha byla na pátém místě. Takže co si český národ odnesl do toho samitu, já z toho jsem trošku jako smutný. Ale máme tady právě Báru Kamperšovou a já tady mám další podpor, jak si na pořadí. A to je druhý příklad ze samitu, Bára Klasičková a je Česká. Báru, vidíte? Děkuji. No, já do jiných samitů, možná bych začala s takovým komentářem Gretě. Ten sál je opravdu obrovský. Česká republika byla země ještě vlastně jedna z těch poslední zemí vzádu, na to podlivé zadovně. A ten prostor vlastně nemyslím si, že byl jako takovec nazoubený historický, jak bylo česká média, vyrostují z toho revoluce, z toho mám. Myslím si, že je důležité pokázat na to, že nebyl určen pouze České republice, nicméně celému světu. Kdyby byla studentka takového studentského státu a obávala by se mi zahrada společně se školou, tak bych ho ocenila určitě mnohem víc. Takže to přebíhá, kdyby si to vůbec nejít, protože myslím si, že ona už jen svoji práci pozorně tenhle problém udělala. Teďka jí šlo spíš jako fakt zaujímavé podmínky a říct si něco, aby se mu to jako vyšlo přímo moc ze srdce. Takže my nečíme moc zprávy, co se jinak se má to vyvizovat. To všichni roznášové, což je na světě více lidí, kteří si zaslouží kritiku za to, že vyčetli něco kvůli tomu, že dělají všechny. Myslím, že to je přiměřené troška jednou práci s tělem. A když se tak dojdu teda ty novinové vlastně vlastně byly se takovým překvapivé. Bylo určitě jsem slyšel, že nemusela zájem řešit klimatické změny, že se už konečně to kolik financí se bude cílit, ale spíš mě jako na to vlastně příjemně přivadala form, jak ty projekty byly vnučené. Padalo to, že někteří projekty opravdu vlastně děkujeme za svých projekty. Nebylo to už na počátné den. To mě jako pozitivstvo opravdu není. Chtěla bych ještě vyhla stále týká mejde. No, vystoupení se svatými řečmi, ale
takže to má být konkrétní závazky. A bohužel s těmi konkrétními závazky přišlo jenom dá se říct, většina těch zúčastněných, zejména počítáme-li ty hlavní znečišťovatele. Tak jak víme, Spojené státy se momentálně perou s tím, jestli mezi účastníky, mezi stranami pařížské dohody vůbec jsou nebo nejsou, protože prezident Trump řekl, že z toho vystoupí, ale tím nevím, jestli se mu to podařilo, protože to má taky nějaká pravidla a nevím, jestli je to ukončeno, ale každopádně se Spojené státy v žádném případě neúčastní nějakých takovýchto dalších aktivit. Rozhodně se nepodílejí na nějaké snaze celkově zvýšit závazky, co se týče revolucí skleníkových plynů. Vůbec největším znečišťovatelem v tomto smyslu je Čína a první zástupce, byť teda byl vysoko postavený, tak přece to nebyl ten nejvyšší představitel Xi Jinping, ale on zdůraznil, že Čína splní své závazky, které již dříve vyjádřila, čili nějaké zásadní zvýšení, nebo vůbec žádné zvýšení tam vlastně bylo. Co se týče těch dalších, tak někteří skutečně tam přinášeli různé nové elementy, například Indie, která zdůrazňovala, že velmi podporuje obnovitelné zdroje energie, ale zase nějaké vysoké závazky redukcí skleníkových plynů nebyly. Takže snad s určitou výjimkou jsou některé státy Evropské unie, zejména už tady byla zmíněna Německo, Francie, ale také Velká Británie, které se zavázaly dosáhnout té uhlíkové neutrality do roku 2050. Co se týče Evropské unie, tak tam ta situace v současné době není úplně jasná, protože Evropská unie má nějaké závazky, které rozhodně plní jako vlastní závazky a je to vlastně jediný takový větší celek, kde se daří emise skleníkových plynů snižovat dlouhodobě. V tom na to bychom měli být hrdí, těžší, protože zatím se to nikomu dalšímu nedaří, ať už jsou to Spojené státy, Korea, Japonsko, kdokoliv jiný. Takže to je velmi, velmi dobré a v současné době Evropská unie, jak jste zaznamenali, tak je ve stádiu, kdy se mění komise, kdy se k věci začíná vyjadřovat Evropský parlament a lze se najít toho, že v nejbližší době skutečně nějaké vážné závazky Evropská unie ohlásí. Ale na tom summitu se to nějak velkým neprojevilo k svýmkou těch zemí, o kterých jsem mluvil. Takže nějakému velkému průlomu rozhodně nedošlo. A jestli něco si lidé z toho odnesli, a aspoň se mi zdá, podle těch reakcí, které ve světovém tisku se mohou najít, tak je to právě řeč ty druhé vlny. A to považuji za velmi pozitivní signál, protože upřímně řečeno to, co říkala ta Greta, tak vědci říkají už víc než 30 let. Ale to nikdo moc neposlouchá a když se podíváme na vývoj té světové politiky klimatu, tak vlastně se nic tak moc neděje, včetně té pařížské dohody, protože už to tady bylo zmíněno, je to vlastně postaveno na těch dobrovolných závazcích jednotlivých států, které se mluví národně určené příspěvky. A ty, když se v současné době propočítají a sečtou, tak zdaleka
nestačí k tomu, aby se drželo to maximální oteplení do 2 stupňů, nemluvě už o 1,5 stupně. Takže to moc dobrý signál není. Michal zmínil, že v roce 2020, to znamená, že záru by mělo dojít k revizi těch závazků a právě k tomu mířil tenhle ten summit, aby se prostě ty jednotlivé státy nějak promluvali a připravili na to, že příští rok mají teda oznámit zásadní zvýšení těch závazků k redukci skleníku emisí skleníkových plynů, protože bez toho to jednoduše nejde. Takže to sice výzva byla jasná, výzva existuje a díky té realitě, kterou já velmi podporuji, obdivuji a myslím si, že to zazněl velmi správný hlas a že doufám, že tyto ty lidi přeci trochu promění přes všechny ty kritiky a Asperger-ovy syndromy a jiné smysly, že tedy opravdu to má svoji váhu a že na rozdíl od toho střízlivého hlasu vědců přeci mohlo to tu světovou veřejnost jaksi trošku víc motivovat tomu, aby zase ty lidé naopak tlačili na ty své politiky a přijali ty potřebné závazky. Tak já děkuji Bedřichu Modernovi. Dneska s hodou kolesí se dopoledne se mnou točili pro 168. A byli to první novináři, kteří se zeptali, jestli ta čísla, co tam ta Greta říká, které já jsem doposud vůbec nikdy neslyšel zmínit, tak jestli ta čísla jsou správně. Jo. Já si myslím, že správně jsou, nejsem to klimatovo, prostě tam je vlastně propočítané, když chceme držet to na těch 1,5 stupních, tak nám zbývá ještě 400, nebo teďka asi 300 megatonů CO2, ekvivalentu CO2. Ekvivalentu CO2. A tyhle ty věci mám tak vykrát jako zbavit. Takže já, ale teďka momentálně ještě Arneo. A pokud vím, tak extinction rebellion požaduje, aby uhlíková neutralita byla dosažena už v roce 2030. A máš nějaké další požadavky? Takže 25, dobře. Takže já mu předám mikrofon, ale nám řekne trošku, a ne, není důvodem z Čech, je důvodem z Velké Británie. Nebo... Aha, tak... Ještě počít. Takže ještě nějakou výbu z mikrofonu, tak já už začím tu mlčet a dám pár nebo rovnou slovo. Děkuji Jiří. Ty jsi z Čech, že? Já jsem taky už Čech, před půl rokem jsem se stal Čechem, mám českou rodinu. Mladší z vás asi znají mého syna, Vítka, který hodně se angažuje ve Fridays for Future. A já bych asi řekl, že já bych začal takhle. Já jsem před 30 let, když mi bylo 17, jsem dělal první přednášku o takzvaném skleníkovém efektu. Slovo globální oteplování, tenkrát jsme nepoužívali. A ta situace v OSN byla podobná jako dneska, kolem roku 90. Celý svět mluvil o klimatu a mluvil o tom, že nesmí dojít jak oteplování na 1 stupeň. Pak brzo viděli, že to nebude možné, pak měli cíl 2 stupně, nesmí se oteplovat na víc než 2 stupně. Pak pařížská dohoda mě překvapila, že oni řekli výrazně pod 2 stupně. Pak IPCC se měl na to podívat poslední 3 roky, jaký je to vlastně rozdíl mezi 1,5 a 2 stupně. A oni řekli, že 1,5 stupně je velmi nebezpečný a já tomu fakt věřím, když teploty 1,1 stupně nám plošně začíná vymírat český les. A že při teploty 2 stupně budeme mít katastrofální dopady. My teď míříme na 4 stupně. Já jsem pak studoval geologii. Pak jsem začal dělat svoji kariéru v
teď v úsporách energie v průmyslu a jsem měl moji hlavu hluboko v písku. Jako všichni jiní. Mám 4 děti, žil jsem v Americe, mám rozhodně větší uhlíkovou stopu než normální průměrný Čech. Kolem roku 2010 moje žena mi dala knihu o pozitivních, takzvaných pozitivních smyčkách zpětné vazby. To, co ta příroda umí, když ji posuneme trošku, a to děláme. A měl jsem 2 týdny deprese, pak jsem tu knihu dal do regálu, o tom, co člověk sám může dělat, a jsem tu hlavu zase dal do písku. A v listopadu loňského roku jsem tu hlavu vytáhl z písku, a to nebyl kvůli PCC zprávy, já jsem ani o ní nevěděl. Já jsem tu hlavu měl v tom písku. Ale bylo to kvůli tomu, že jsem viděl závěr, že Angličané Britové si nechají zatknout. Nechají zatknout policie za občanskou neposlušnost, nenasilnou, ohledně tématu klimatu. A já jsem si pak všechno prostudoval o extinční rebellion, o její metodice a během 3 hodiny, tenkrát byl možný za 3 hodiny se všechno prostudovat, jsem se přidal. Zásadní rozdíl, co my děláme, díky těmi musíš přerušovat, jo, když je ten čas. Zásadní rozdíl, co my děláme, a myslím, že si to dá ilustrovat na dnešním večeru a na tom OSN summitu, je, že se snažíme komunikovat emocionálně. Správně Michal tady řekl, jako 30 let věce to přesně takhle říkají. A krásně si nám dává na počátku ten zvuk. Ale teď jsme to už všichni slyšeli. Proč? Kde jsou ty činy? V podstatě musíme si to připustit. Tady, ne tady. Tady to všichni víme a zase to tlačíme pak pryč. Ale tady v srdce si musíme připustit, co tady jako děláme na té naší planetě. Až mluvíme o 1,1 stupni nebo posledních 5 let nejteplejší, představme si, že příští 15 let taky budou všichni nejteplejší. Teď máme 1,1 stupeň a 100% budeme v roce 2030 na 1,5. To je ten velmi nebezpečný stav. Proto ta geologie, ta planeta, ta klimatologie, to vůbec neslyší na našem jednání. To slyší na fyzikální zákon. A fyzikální zákony říkají, že jakmile přestaneme spalit tolik fosilních paliv, co chceme, tak se takzvané globální stmívání ujasní a dostaneme více slunce, více záření od slunce. Přidává se to stupně, jen pár měsíců snad. Pak máme 90% oteplování v moře. Máme vodní planetu, je to tolik nevidíme jako lidé, proto žijeme na pevní. Ale největší část oteplování je v moře. Až tady nám hrnec svařící vodu, stačí čekat 4-5 hodiny, ale ta teplota v tom hrnce, to energie, se úplně vyrovná se vzduchem. Druhá věta té vody na mě. A to funguje úplně stejně s mořem. Čiže moře je trošku teplejší, ta energie, co je v moře, co je teď nevrovnováze s atmosférou, se vyrovná. Dává se další stupeň. No tak jsme jako na 2,6. A to i kdybychom přestali jako spalit fosilní paliva zítra, co není reálné. Proto máme cíl 2025. Bych ještě jednu věc chtěl vypravit. Já jsem byl na debatě s panem Moldanem, teda já jsem byl jako jeden z vás, že jsem poslouchal, a s panem Petričonem. On je nejvyšší úředník Evropské komisi a myslím, že to bylo jako v květnu, byl na jednání s českou vládou. A potom byla velmi zajímavá debata s ním a s panem Moldanem. A on opakovaně řekl, globální změna klimatu ohrozuje naše ekonomii. Jinýma slovama, berte do vážní Češi, fakt se to od vás týká. A já jsem pak na konci stála a jsem ukázal tohle symbol, který on nezná, mezinárodní symbol pro vyhnutí extinction. A jsem si ho zeptal, co podle vás způsobuje globální oteplování. On se trošku jako vyhoval a pak ale nakonec řekl, no jo, naše ekonomika. A to bych si přál, abychom řekli to, co je pravda, že naše ekonomika
ohrozuje naše ekonomiku. My máme globální ekonomický systém, který se právě sám zničí. A když mluvíme tady o změně klimatu, to je důsledek. A když nebudeme mluvit o tom našem ekonomickém systému, který to způsobuje, který si vyžaduje exponenciální růst každý rok, protože jinak jsme v krize a musíme propustit desítky tisíc lidí, tak jako jsme tady vedeme. A to je ten neviditelný slon prostřed místnosti a žádný politik o tom nechce mluvit. Tak náš cíl, fixičný dále, nejsou politici. Proto politice nemůžou z toho situace moc dělat. Oni jsou závislí na to, aby byli populární, potom přijdu další volby a potřebují jako vyhrát ty volby. Jinak jako nemůžou pokračovat se svojí politikou, které každý z nich bere jako smysl. Ale co je naším cílem, aby měl cíl na všech, a proto i přímo jako k vám mluvím, je změna ve společnosti. Jakmile většina z nás, a to tady nemluvím o 50%, stačí asi, že jim je 5-10%. Když 5-10% občanů v země chtějí tu změnu, tak je tady další 30-40%, které znají, sice by se nikdy nepřidali rebeli, ale znají Frantu, a Franta je docela fajn chlap, tak já ho taky podporuji. A to cítí jako politice. A oni pak vnímají, hele, tady už je nějaká kritická masa, já se tomu přidám a podporuji to. A v tom momentě přijde ta změna. A to je podle mě ta jediná cesta, protože to, co jsme 30 let dělali, 30 let v OSN, oni říkají, jo, budeme to dělat, ano, zavázujeme se, ale nefunguje to. Pro každý z těch politiků, pro každou země, je ten ekonomický růst důležitější. Všichni jsme součást toho systému. Když o tom nezačínáme diskutovat, jak transformovat, já ten systém nechci zastavit, to je krutý, jak transformovat ten systém, tak začínáme tu krizi jako řešit. Tak to asi za mě značí. Dobře, já děkuji teďka panemu, já myslím, že tím jsme skoro skončili první kolo. Já jsem tady ještě vlastně chtěl připomenout, dneska, ono tady už to jako ty studenti tady nemají takovou sílu, ale dneska také probíhají studentské stávky. Je další pátek, některý zemí je to vlastně hlavní den. A ten hlavní den pochází z roku 1962, kdy vyšla kniha Science Spring, která vlastně první právě popisovala ztrátu biodiverzity a podobně. Takže to si jenom chtěl takhle připomínat. A ve středu taky vyšla dokument, vyšla z další zpráva IPCC. A jestliže tady AME podobá je o tom odpolování moří, tak pro mě je to daleko nejhorší vlastně to, co v té zprávě je informace o tom, že za posledních 20 let začala teplota moří stoupat dvakrát rychleji. A tak to, co už ten AME říkal, v těch mořích je vlastně položeno 90-92% tepla. To, co je tady vlastně na povrchu země, to jsou 4% nebo 5%, to je vlastně legrace. Ale to, že se nám to teplo naakumuluje do těch moří, to je teprve vlastně to vážné, ale přidávám se o Michalovi, který tím ještě chtěl říct. Já jsem vlastně to nechtěl přerušit, ale já jsem chtěl trochu ještě navázat na Arnevo. A vlastně by tomu trošku nahrál tím připomenutím té nejnovější zprávy IPCC. Já se přiznám, že mě vlastně ta zpráva do jistý míry taky rozhodila. Já mám strašně rád zimu, mám strašně rád sníh, let a tak dále. A když tam se dočtu, a dneska jsem ještě o tom mluvil s Radinem Tolašem, který vlastně u toho schvalování té zprávy byl, on to vlastně ještě jakoby tu podrobnosti vysvětloval, vlastně té zprávě se uvádí, že do konce století pravděpodobně roste 80% toho zmrzlého ledu sněhu. Netýká se to tedy prostě arktické a antarktické oblasti a toho plovoucího ledu, ale všechno to roste na kontinentě, tak to vlastně 80% toho všeho možný pryč. Musím říct, že to je vlastně tak jako... Každý máme asi někde to rudí světlo a tohle to mě opravdu zaplikalo. Ještě jedno doplnění, ještě možná k tomu úvodnímu vstupu. Taková hezká poučka, ale myslím, že je velmi pravdivá.
vlastně to, co se teďka jakoby v té společnosti děje, ten rozpor, který vyvolalo vůbec ta diskuze o změně klimatu a vlastně i kolem té Grety, co se semnalo, tak si myslím, že skutečně ukazuje, kde vede ta linie toho současného sporu. A vlastně by se to dalo říct, že to je mezi tím zachováním životního stylu, co jsme zvyklí, a zachováním života. A to si myslím, že jsou právě ty radikálnější přístupy, které říkají, ale prosím vás, my se furt dohodujeme o tom, jestli chceme žít takhle, ale my říkáme, my chceme žít. To si myslím, že je docela důležitá věc. Druhá důležitá věc, řekněme, také z té možná trošku z emoční oblasti je, že ten čas fakt vůbec není. My vlastně každý den ztrácíme jako kus důležitého času. A ta třetí jako věc taky taková, řekněme, trošku jako emoční je, že to, co se děje dlouhodobě, je, že vlastně všichni pořád spoleháme na to, že někdo jiný to nějak vyřeší. Že se nás to vlastně úplně osobně týká, že to vlastně velký a ví, jak to je a tak dále. Ale myslím si, že to je ta největší chyba a myslím, že to se projevuje právě těch 30, to je taky mezinárodních jednání o tom, co vlastně si má vyznat, protože kdybyste před 30 lety, kdy bylo jasné, co způsobují emise v atmosféře, kdyby se ty státy byly schopny dohodnout na tom, že budou třeba každý rok snižovat emise o 1%, tak jsme byli dneska úplně někde jinde, ale právě proto, že ta mezinárodní jednání byla založena právě na tom, my se k něčemu zavážeme, až se k tomu zaváží ty lidi. Takže já vám děkuju. Jak my jsme se zakrstili? Pána chci na sebe, že se to pár dělá, to nevím zem. Takže já bych chtěla zajímat na to, co by s tím mezinárodním tlakem, co my jsme teďka tam sami tu docela tlátě, spíš cítit. A vlastně rámci té české delegace, co jsme tam sebevili, tak jsme se bavili o tom, že vlastně Česká republika opravdu nebude reagovat. To té doby, než už pocítí, že to je blbé i od všech svých třeba sousedů geografických. A myslím si, že tady se už tam právě proběhlo, co se třeba odrazilo u něj teďka. Myslím si, že to bylo i v tom, že ten počet stromů, který tam Česká republika přijela prezentovat, jakože máme vysadit, se zvýšil vlastně od toho ráda toho zemětu do večera. Tak to bylo jako To budu komentovat, to je opravdu hezké, to si najděte v těch zprávách, protože pán premiér Babiš tam přišel s 10 miliony a další den prezentoval, pak vlastně začínala novozelandská premiérka se snímem 1 miliardy, takže pán premiér Babiš jí trochu, protože se jí 18 miliardy. V roce 2014, když jsme ve svých úrady, tak jsme ve všech lesích měli dohromady 2 miliardy stromů. Když se ty stromy sázejí se tím, že 5 miliardy musí. Takže to je 10 miliard, ale kam skočí nějaký z druhých 8 miliard. My jsme se dohodli nějak se svým spolupovědem, který to rozdělalo, protože vlastně nebudeme jenom tady pomlouvat jako sami, protože to je sami. Takže já bych trošku teďka zakončil to o tom vlastním summitu a zeptal se, jestli někdo přímo k tomu summitu nebo k tomu, co tady zaznělo, má otázky teďka na nás, na kohokoliv tady v plénu. A potom bychom vlastně rádi přešli do druhé fáze, v které bychom se začali bavit, co teda vlastně se dá dělat, co můžeme udělat, co máme dělat jiný a podobně. Jsou nějaké dotazy? Pokud nejsou, tak já zkusím uvést tu druhou část. Včera tohleto všechno se tady, jestli jste to postřehli, je týden pro klima, i tato veselé součástí týden pro klima, a byly různé akce vzdělávací happeningy, různé představení, které byly dohromady několik stovek akcí po celé republice, a k jednou pracovala taky veselá ke klimatu v Rychnově na Kněžnu. Kde byla jedna paní, která učila tím chemii na Hradci Králové na farmaci a byla tam také zástupkyně Krajinskou fíže ve Hradci Králové Ruska Strakošina.
Ta beseda byla části, jak si říkáte, nějakou obyvatelky, jak máme, já to trošku zkusím. Nejsem teďka jednání. Tak vlastně, a část tam byly části o své třídy nějaké školy z toho Bechtelova. A teďka ten moderátor pokládá takové otázky. Slyšel jsi něco o globálním oteplování? A kdo z vás o tom někdy mluví jako doma? Přihlásil se z těch asi 30 dětí, se přihlásil 5. Povídali a víte, jak jsme měli nějaké argumenty, a my jsme jako se tady potom na konci, jestli právě se s tím, jako si myslíte, s tím budou něco dělat, tak jako se začal přihlásit těch dětí docela dost. Jo. Takže si mám takový dobrý úvod, takže si myslím, že určitý prostor tady je. Já teda ještě, když tak tomu řeknu, je další různý poznatek z toho předeště, která právě mi říká ta lidská, že tam u nich na škole, oni jako vlastně v té třídě vlastně nejvíc jako se zapojili do těch stávek, je to teda gymnázium jednou v Hradci, ale že jsou tam učitelé, oni jim to nebrali, ale jsou tam učitelé, kteří když odjedou na stávku, tak hodně mají přednášku o tom, že člověk za změnu klimatu nemůže. Jo? A na tom téma, že ani nejsou schopni to, jak se říct, před týma do očí, ale že to jako říkají, když odejdou. Takže občas je to velmi náročné. Takže já tady dám teďka takovou první otázku, kterou jsem tady už ty pan minister viděli. A ta se vlastně, jak překonat bariéru mezi odpovědností problémů na jedné straně a zatím nedohlednutím rozměru problémů ze strany nejen politiků, ale i společnosti. A možná vás začnu takhle dokola, tak jako, nebo Váro, chcete k tomu něco říct? Takhle dokola je. Já bych chtěla vlastně hnedka navázat ten váš zážitek ze škol, protože to si vlastně myslím, že jeden z těch hlavních problémů, který vlastně i doteď umožňuje polarizaci české společnosti, jaké je to, že ta škola je se s tím jako s tím problémem klimatických změn setká úplně minimum, že vlastně myslím si, že tak potřeba ten problém jako takový, včetně dat, včetně politického přístupu, jak se to bude vrážet ve společnosti, budou vybrány místě X, I, je potřeba zahrnout a bavit se o tom a i třeba vyzvat ty děti, vlastně, i studenty, i sdílení vlastně myšlenek, protože to jsme třeba v první, ten tam tak dávno, co jsem na střední škole, teďka do Černice. Tak nebylo to, vlastně, co bylo třeba hodiny, protože jsme se mohli bavit fyzice a chemie, bylo to něco, co se, protože jsem se zajímala domů, mimo školu, což si myslím, že je strašná škoda. Takže bych možná vyzběhla v souvislosti s tím, učebnicu, co vím, že mám hodnou na spolupráci s ostatními, nepřeba byla pohody. Jako něco chtěl říct, jako si myslím, že je důležité s tím interesky být o tom téma spojené, že od začátku se školstvím a další je to ta alternativní metoda. A to je vlastně nový projekt, který jsem se věděla právě tady na Summitu, takže vlastně simulační her pro děti, toho, aby se sami vyzkoušeli, jak je řešit klimatické změny. A myslím si, že to bylo vlastně super. Tady s tím, protože strašně jednoduché, to vlastně jedna počítačová, ten internetová stránka, kde jsou všechny možné ukazatele, které přispívají dobře nebo špatně ke klimatickým změnám, podle toho, jak vlastně posuneme jejich míru. Zastupníci odpovědi, co to bylo za než potřeba. Nebo lesla se a vlastně sami si studenti nastaví, kolik procent se lidí podporoval. A naopak třeba žijeme živočišný průmysl. Sněmi jsme takhle nastavili vždycky, co to by chtěli a zároveň to rozdělili do různých skupin, na skupin ne, třeba klimatický aktivisti, průmysl a zemědělství třetí. Společnosti se o to nezajímá, že bylo se všechny práci tam jsou vždycky do sněmu a studenti si to bylo v průběhu třeba hodiny dvě vyzkouší vlastně, jak moc ovlivňují ten cíl, teda ovlivňují tomu to dva stupně, kde by jednotlivé a vidí vlastně, že to nejde dělat jenom už pro vůbec, takže to vlastně nevědí, asi v Česku vlastně
tenhle samý predpojit, nebo naopak třeba jenom tím, že Česko začne stát se strašnou spasnost v tom rozhodu. Takže si myslím, že je potřeba třeba více takových efektů. A to je zřejmě něco, co jsem se mě snažila představit a co by nebo vlastně byla možnost odvědět školy a možná by zahrastali svůj. Takže to je, jsem chtěla zmínit. Tak jo, díky. A slovo si dám psychomodelovi, který opravdu nesměl se jednu knížku té tematické změně a musím říct, že knížka, kterou jsou čtyři, zrovna jich hlájela včera, když jsme si tady jsme vyučili ta úzká včera, když jsem směl zpátky do Hradce, tak říkala, že jich rovná čte, takže co dělat tedy? To mě samozřejmě těší. No tak rozhodně ta otázka vzdělávání, to je myslím klíčové, třeba to nějak zvlášť zdůrazňovat. To, co jste tady citovali, ta zkušenost toho Rižnova ukazuje, že ty děti tak nějak se jim nemůžeme divit, že se nehlásili, že jediné, co to je, nevědí, co to je, je globální oteplování, globální změna klimatu. Čím to jim neřekl v té škole, tak jak to jako můžou vědět, že nebudou asi sami o sobě číst všechny učebnice a já nevím, další. Takže na té škole to samozřejmě začíná a nemusíme to nějak zvlášť důraznit. Jinak samozřejmě ta otázka, jaké jsou ty bariéry toho, aby ti politikové, řekněme, začali konat, to je prostě ta naprosto nejzákladnější a nejpotížnější otázka vůbec. My jsme před chvílí měli podobnou diskusi o dvě patra níže a pan profesor Bělohradský tam zmiňoval zkušenost z Francie, kde pan prezident Macron se snažil zvýšit spotřební daň na benzín a to znamená s cílem tedy snížit emise skleníkových plynů z dopravy. No a výsledek byl, že propuklo obrovské hnutí žlutých vest, že málem došlo k násilnostem a zapálení Paříže nebo vítězného oblouku. Takže to je samozřejmě velmi špatná zkušenost a velmi varující signál, že prostě ta veřejnost to si nechápe a nepodporuje. A taky jste si mohli všimnout, že pan prezident Macron poměrně se pokáral Gretu Thunbergovou a v zásadě se nestotožnil s tím celým jejím projevem, což mě osobně velmi mrzí, protože si myslím, že by pro to nějaký smysl měl. No ale on tedy nepochybně vychází z toho, že čte nálady a názory široké veřejnosti ve Francii a že tedy podle toho se chová. Takže to je samozřejmě obrovský problém. A já jsem přesvědčen o tom, že přeci jenom tady dochází k určitému formu. Z tohohle hlediska vysoko hodnotím všechny ty demonstrace a stávky a projevy Grety a další věci, ale snad tady opravdu nějaký zlom nastává. Otázka je, jestli a jsem přesvědčen, že nakonec to ti lidé tak si pochopí a že budou to podporovat. Otázka ovšem je, jestli máme na to dost času. A tam jsem velký pesimista, protože si myslím, že ten čas nám tedy opravdu uplývá mezi prsty a že teda to není dost. Michal Brožá má před sebou nějaký takový graf. A já mu teďka v rámci tohleto položím asi otázku, kterou úplně nečeká trošku zákažení. Změna klimatu. Rozhodové cíle se zde jednou ten
tak vlastně změna klimatu je jedním z těch cílů. Číslo 13. Jestli se to nešťastné číslo, já nevím, to Apollo 13, tak jim se napozorím taky já, že nevím, ale vlastně je to jenom jeden ze 17 cílů. Jestli toto OBS taky nepodstínuje. Kdyby je náhodou, že to má číslo 13, že to vlastně mluví. Já jsem se 13. narodil, možná tak nevím. Já taky. Asi, já to takhle teda nevnímám, jako si to OSN podceňuje, nebo neposuňuje, asi trošku dát na širší myšlení. Já osobně vidím, že procesy vlastně dva. Cíl udržitelného rozvoje do roku 2015 je skutečně jaksi široký program, který má ambici a myslím si, že i potenciál vlastně transformovat ten svět na tu trajektorii udržitelnosti, protože se dívá na všechny ty provázané problémy, kterými jako ta globální civilizace procházíme nebo kterým čelíme, ať už se to týká sociálních otázek, jako je chudoba, jako je hlad, jako je postavení, že dostatně dneska teďka probíhá konkurenční diskuze někde v Archáda, myslím, že nám taky našla pánu. Taková otázka, jako je genderové aspekty klimatické změny, a mě to vlastně strašně zaujalo, kolik lidí se na tu diskuzi přihlásilo. Že si myslím, že i tady to hýbe jaksi tím návodem, řekněme, lidí, kteří se o to chtějí dozvědět. Ale abych se držel do toho, co jsi říkal, jako já si myslím, že ten klimatický cíl, který je zahrnutý v té agendě udržitelného rozvoje, říkám těch sociálních otázek, ekonomických a samozřejmě taky životního prostředí, ať už je to život oceány, život na Zemi a tak dále. Tak to klima je o tom, říkáme, takové jako komplementární, ale zároveň. Máme tady proces, kterýmu říkáme hantýrce OSN, UNFCCC, tento strašnou zkratkou, ty strašné zkratky, které samozřejmě v mezinárodním systému hrozně moc. Ale to je ta rámcová úmluva o změně klimatu, která byla dojednána, možná, že mě vyšlo, protože já jsem teďka nemůžu úplně vyhrát, 92. A to si myslím, že je vlastně vedle toho procesu SDG, vlastně samostatný proces, i který vlastně vyžaduje samostatný finanční toky. Takže vlastně, aby jsme to neměli úplně příliš jednoduchý, že ta komplexita těch otázek, které se kolem nás dějou, má ještě řekněme takovýhle dva hlavní proměny. A aby to moc nenatahoval, já ještě navíc cítím jednu věc, která je vlastně na těch cílech úspěšného rozvoje a to, že je tam zahrnutý ten klimatický cíl, který je tam víc, řekněme, spíš vzdělávací, tak jako ličku. Že vlastně protože to klimatické téma během těch 4 let vlastně opravdu napravilo na právě, tak si myslím, že nám tak trošku jako dokáže zprostředkovat ten problém toho širšího pohledu na ten udržitelný rozvoj, protože z těch 17 cílů udržitelného rozvoje, pardon, asi na to teďka není prostor, aby vám to tady nějak, jako si to, pokud to neznáte, já si myslím, že někteří to budete znát. Tak si myslím, že ta klimatická změna nám vlastně všechny ty cíle nějakým způsobem zrcadlí. To znamená, že s klimatem samozřejmě souvisí právě ty otázky sociální, že s tím souvisí velmi dobře ekonomika, to tady velmi dobře zaznělo od Arneho. Myslím si, že tady je možná oprávněná kritika zvnějšku vůči těm cílům udržitelného rozvoje, které samozřejmě nejsou nenapadnutelný, je to prostě agenda, která je nejdůležitější tím, že je přijatá reálně a že má globální platnost, to bych vůbec nepodceňoval. A je ale kritizována za to, že vlastně staví na to, že dál budeme růst. To je vlastně součástí toho přístupu tomu udržitelnému rozvoji. Dokonce je to jeden cíl, ekonomický růst, jako udržitelný či solární cíl. Takže tady se nám vlastně slívají dohromady ty věci. A abych to zakončil, jako ještě vlastně v tom New Yorku, já jsem tady na začátku říkal, že vlastně v tom hlavním schromáždění tohohle týdne probíhá 5 summitů,
jeden z těch summitů byl teda dvoudenní a ten se právě týkal naplňování agendy cílů udržitelného rozvoje. Máme jasná čísla ohledně těch SDGs. Každý rok se vlastně zveřejňuje zpráva, jakým způsobem, kam se posuneme. Jsou tam, řekněme, výrazné nějaké výsledky, které bych úplně nehodil, když si dovolím propočet. Na druhou stranu, když se na to díváme jako na celek, tak nám samozřejmě zbývá strašně moc věcí, kam se potřebujeme posunout. Takže nám se tady vlastně slévá dohromady strašně moc velkých komplexních témat, která spolu souvisí. Děkuji moc. Ještě zbývá Arne. Arne je v podstatě podnikatel. Naše vláda, a zvláště ústy se premiéra, říká, musíme to sladit, protože myslíme, jak se narušit, aby jsme náhodou nesmížili HDP a podobně. Tady v roce 89, v roce 90 došlo jaksi hlubokým změnám v tom průmyslu, a vlastně byl zlikvidován celý těžký průmysl. Od roku 1992 do roku 2000 bylo veliké investice vlastně vyšly do prostředí, do odsíření, odpražení elektráren, vyčištění vlastně odpadních vod a další věcí. To byly velikánské investice. A když se podíváte na graf, ať už kupní síly obyvatelstva nebo HDP, tak v roce 90 kleslo maličko. Ale v tom roce 2000 už to bylo daleko zase na tu hodnotu do roku 89. Co na to Arne říká, jako musí nás vláda chránit, aby bylo to úplně jinak. Pardon, já jsem ten konec své otázky nepochopil. Šlo to dolů a pak to se nahoru? Ano, ačkoliv byly prostě obrovské investice do životního prostředí během těchto 10 let, tak ve skutečnosti to vůbec tak nesnížilo kupujících obyvatel a nesnížilo to ani to HDP. Tu modu těch ekonomů. Takže já třeba si myslím, že prostě nám ta věc je naprosto kecá a že jako právě pokud máme velkou restrukturalizaci, tak to nakonec může prostě tady zvýšit, jak se to podnikání a trošku na jiné úrovni. Co na to? Já jsem podnikatel, malou podnikatel, mám 4 zaměstnance, dělám úspory energie už na auto, jsem ve Svazu průmyslu a tam jsem jeden, asi skoro jediný hlas, který otevřeně mluví o změně klimatu a hledá, žádám, abychom to téma jako řešilo, to téma řešili. A zatím je to strašně tuhý, protože podnikání má za cíl vykázat profit. Jako podnikatel nemůže jen tak říct, tak tohle nebudeme dělat. V podstatě každý z nás to dělá taky. My se snažíme vyhospodařit nějaký úspory, to dáme stranu. Jo, tak já rozhodně nechci ukázat prstem na podnikatel. To, co pan Babiš řekl, to strašně dává smysl z hlediska toho systému, kterým všichni jsme. Jo. Akorát, co on nečelí, je to, on nečelí tu pravdu, že to nebude jít, že to prostě nevychází. We can't have it both ways. Nemůžeme jako stále chtít růst a používat fosilní paliva a zároveň si zachránit. A to je proces, co i pan Babiš a spoustu dalších lidí budou muset pochopit. Je to proces, je to bolestivý proces. Proto zatím vycházíme z období 10 000 let v podstatě, rozhodně posledních 200 let, že nám to vždycky vychází a vždycky nám to roste a vždycky se máme lépe. Teď jsme na tom bodě, že já bych ani nechtěl říct, že se budeme mít hůř, akorát se budeme mít jinak. Nebudeme moct víc konzumovat, ale třeba za to budeme šťastnější, protože více toho času strávíme s rodinama, s kamarády. To má spoustu hodnot, které jsou nám všem blízko, ale nepodporují růst ekonomiky. A tohle v podstatě to kouzlo, to, co nás čeká, abychom tohle pochopili, že jsou jiné hodnoty než profit a ekonomický růst, které nám spoustu může přinést. Jo? Já věřím, že zas tak zvláštní nejsme. Jeden druh homo sapiens, který neumí žít jako udržitelný. My jsme tady žili 180
tisíc let udržitelný na té planetě. My to umíme. Příroda to nám ukáže před očima, jo? Ale musíme se zase jako k tomu jako vrátit. Je to možné. Já myslím, že se nemusíme vrátit do jeskyně. Myslím, že cirkulární ekonomika, tam je spoustu modelů už, je to možné. Ale co tady jako, já jsem rád, že to zasnělo, my fakt ten čas nemáme. Žádný čas nemáme. A už se tady jako v úhelní komisi mluví o 2050, nebo dokonce jsem dneska slyšel 35 ze strany jako průmysl, co mě velice potěšil, ale je to pozdě. My musíme hned přestat. Jo? A to každý z nás může dělat svoje kroky, nikdo z nás nemusí letit. Jo? Fakt je to naše rozhodnutí. Akorát si nedělejme iluze, že když si jako přestaneme letit, že s tím to zahráníme. My pojďme opravdu obrovský systémové změny. A to jsou takové změny, jako lidstvo ji ještě nezažil. A potřebujeme se hlavně spojit, abychom ji zvládli. A vnímat, my jsme v té lodi stejně, v té krásné vesmírné lodě, naše planeta. My jsme tam všichni dohromady a nemáme vůbec čas, abychom se rozhádali. Jo, ten celý politický proces, kolik energie furt jako jde, jenom abychom si protiřekli. A to je strašně škoda, protože ten čas nemáme. A v podstatě, a to děláme v Extinction Rebellion, velmi rádi, my nás lidstvo připomeneme, že můžeme jinak. Vždycky, když vypukla válka, tak společnost se velmi rychle jako zjednotila. Jo, a parlamenty, demokratický parlament rozhodli 90% jako pro něco, protože to bylo nutné. A do toho se zase musíme dostat. Akorát tam se nedostaneme s tím, že děláme business as usual. A zatím tady rozhodně v Čechách nejsou žádné ambice ze strany politiků, abychom něco změnili, nebo děláme to absolutně minimum, plníme všechny cíly, ale jako nejsou adekvátní. Proto myslím, že to fakt jako na nás, na společnost se nejdřív probudí. A proto vás všichni pozvu, přidejte se k té rebelii, nemusíte se nechat zatknout. To je jenom malinká ta menšina mezi náma. Anglie jsou teď stop. Extinction Rebellion se rodilo před 11 měsíců v Anglii. A tam jsou teď organizovaní 100 000 lidí ve více než 150 skupin. V Čechách máme zatím strašně málo, 350 lidí. Ale za poslední měsíc jsme se dvojnásobili. A v Anglii jsou 3000 lidí zatknutelných, jako za nenasilný jako odpor. Tak jako ten poměr myslím, že docela tak, že každý jako najde svoji roli. A mám tady ve všechno nějaký letáky, když jdete ven, kdo vy si něco vezmete. Ještě mám dneska od 10 do 12 hodin přednášku, kde celou tu organizaci a i tu vědu představím z našeho hlediska. Kampus Jibenska, teď jsem si prošel dělal jako reklamu. Tak, Kampus Jibenska je také akce Karlovy univerzity, takže to je reklama v rámci Noci vědců Karlovy univerzity, kde na sociologickém ústavu mají Noc vědců a vědky, kde je stále Noc vědců. To je také zajímavé. A já jsem teďka, ono tady tahle ta dříve země praskala, mám pocit, že dokonce pamatuje dobu před druhou světovou válkou. Říká se, že to je Alois Sebestovce, je tam zamazaný jen ten hákový kříž, co tam byl jaksi za války. Ale já mám trošku pocit, že tahle ta třída jaksi tlačí k tomu, že jsou tady ty učitelé a tady jsou ty žáci nebo něco takového. Já si myslím, že teďka opravdu je prostor k tomu, abyste taky k tomu něco řekli. Nejsou tady žádní přednášející, kteří jako jsou tak moudří. Já myslím, že jeden z lidí, který třeba chce něco říct. Jak si vymyslíte, že by prostě se svou společností mělo hýbnout? Nebo myslíte, že to nejde? Z těch zemí, nebo těch koalic,
ohledem na některé kroky, jsou třeba do nového, nebo třeba v době, jak jsme neskoušeli, aby to bylo tak těžší skále, a jestli třeba jsou druhé dělat, tak můžeme, jestli třeba tam nějaké návrhy, které by vám přišly zajímavé, jak by přišly nebo možná tedy aplikovat, ať už v jedno další ekonomické oblasti a třeba, pokud tak se dívá do toho. Děkuji. Já k tomu samozřejmě něco dodám. Já se přiznám, že úplně všechna ta vystoupení jsem neviděl, neslyšel a nečetl. Nicméně můj, řekněme, můj dojem z toho, co tam zaznělo, a to tady vlastně v tom úvodu padlo, že jsme se tam asi nedozvěděli nic skutečně, co bychom mu vyvolili nějakou Ameriku. To si myslím, že v tomto směru asi ten summit skutečně nebyl nějak dolů. Ale myslím si, že tam, že jsme tady zmínili a některé věci možná úplně nezazněly. Jeden, řekněme, z důležitých emitérů, který vlastně na tom pódiu toho summitu nebyl, bylo Japonsko třeba, jsme tak ještě neřekli, které, já bych řekl, že u toho Japonska to bylo trochu podobné jako v případě Indie. To znamená, je tam deklarovaná připravenost ústupu od uhlí, protože jako je známo vlastně to v Fukušimě velmi konvertovalo zpět do toho fosilního průmyslu. Ale Japonsko zatím se tam nehrnulo do toho, že by chtělo být na té hlavní stage a vlastně by vystoupilo jenom v nějakém side eventu, ale vlastně také nedeklarovalo, jakým způsobem chce vlastně přecházet k tomu dřívějšímu způsobu hlavně toho energetického systému. Jinak se tady mluvilo o těch stromech, tam si myslím, že pro Česko nějaké jako zajímavé věci zazněly, na tom se tady Barbora nějakým způsobem tlumočila, jestli to i projevilo, řekněme, v tom samotném vystoupení potom České republiky vlastně s tím počtem stromů. Na druhou stranu těch stromů bych chtěl vlastně se trošku pozastavit. To je taková otázka, která trošku hodně se řešila, protože vyšla zpráva, že to jsou možná většina z vás četli nebo viděli, že u nás vlastně ty stromy spasí a že všichni jenom vysadíme stromy a bude tady zase dobře. Ono je to samozřejmě trošku komplikovanější. My v tom klimatickém systému vlastně nemáme žádnou jedinou věc, která by nás nějakým způsobem z toho vyvála. Takže já bych ani ty stromy nepřeceňoval, a druhou stromy bych nepřeceňoval, a to je to, co chci říct. Že si myslím, že je také hodně důležitá otázka těch tzv. Přístupů těch blízkých přírodě, což se samozřejmě týká těch stromů. Myslím si, že to je právě ta oblast, kde Česká republika určitě bude čerpat určité know-how, hodinu, co se týče nakládání půdy, zadržování půdy v krajině a obnova třeba lesů. Takže to si myslím, že tahle ta opatření, kterou je strašně důležitá. A ještě k tomu snižování vlastně těch emisí, aby vlastně to bylo ještě složitější, nebo aby to vlastně bylo ještě závažnější, tak my vlastně teďka víme, podle všech vědeckých závěrů, že do roku 2050 potřebujeme tu uhlíkovou neutralitu, neznamená to tedy, řekněme, já nechci úplně do těch technických detailů, že budeme teda mít úplně žádné emise, ale že budeme muset kompenzovat každé ještě. V tom nám samozřejmě ty lesy budou pomáhat. Ale my potom v roku 2050, abychom zůstali v těch bezpečných vodách toho oteplení, musíme jít dál, potřebujeme nové technologie, které vlastně nám budou pomáhat ten uhlík z té atmosféry odebírat. S mou znalostí, a teď se teda rozhodně nepouštím na žádnou vědeckou úroveň, tohle oblast jako nesedou vědec, samozřejmě. Ale myslím si, že vlastně ta nejdokonalější technologie toho odebírání uhlíku z té atmosféry jsou zatím ty stromy. Takže se vlastně kolem těchto otázek teďka ještě budeme hodně pohybovat. A co mě ještě na mysle vědec a další má vypadat, takže byste chtěli to vyplnit, a jenom bylo dobřít. Barbora se nám usmívá.
Ale spíš na našich kolegů předtím, protože by jako přijde hrozně důležité v české kontextu, že asi ta debata už směřuje v podstatě, nebo měla by nás můžovat jenom v českém prostředí, tak je strašně důležité vrát tu klimatickou změnu, pro někoho brzy o to nezajímá, komunikovat pozitivně. Spíš tím způsobem, já se teda tak střední, vzhledem k tomu, že mám jako slovo rozpoutal to Greta, vystoupení tady v Česku, tak si myslím, že je potřeba to komunikovat způsobem, ten problém tady je a ty už možnost se zapojit a vyřešit ho, než už když to děláš nějaký pozdě. Protože to vlastně jako umožňuje přesně ten problém vůbec neřešit a v souvislosti s tím bych dala, když vlastně zmínit, jak důležitý vlastně je jako zapojit. Každé je při nás v denním životě, byť se třeba neprojeví tolik, to je spod snížení za to vrátníkové stopy. Nicméně je se strašně projevný v tom, že jak to, že se vlastně tam ten člověk, co to dělá, jak emočně investuje. A to, že si to, že udělá nějaké jednoevropické rozhodnutí, je právě to, co má hlavně v tom dávutí o tom mluvit ze skandáry. A třeba zapojit se do hudí, někam se přivázat, nebo vlastně to ani nemusí to, že jo? Prostě mít to jako součást třeba minimálně, nebo to jako součást svojí identity. Takže proto si myslím, že nevím, že to tady jako nepřišlo, že tady vlastně tak zvučně zaznělo, no podporovala se ta jednotlivá ekologická rozhodnutí. A celkově je ten správný udržitelný smysl života, říká. A tomu musím, protože ještě druhý, proč si myslím, druhý argument, tak myslím, že to bylo, že to přesně hned něco, co se na mě zkusilo, tak na zkuské delegace, že mě hladí, že i normálně říká něco, že mě dělat, a když už ne přijdu hladí lidi něco dělat, pro to, aby se našeli do ekologické a snížili svůj stop. Tak bych je to vlastně zvěděla, smutný, že se musíme pořádně prokazovat, že věci můžeme změnit, že věci vidíme, tak si myslím, že je to potřeba podporovat i při takových intenzivních. A třeba nasměrovat vládní formu, aby ta světlá možnost tam by se nějak dala ta větka vnější udržitelně. Aby ta možnost byla přístup naší. Ne třeba hned začátku ekonomicky, když si myslím, že to je základní, protože prostě jak je vlastně udržitelná to problém, protože si vyberu ekologické pití. Pití lidí ubíkají a oproti to je spíšší, nebude aby potom bere čas peněženka, ale v prvním případě vlastně, že vůbec nebudu vědět potom, které rozhodnutí jsou lepší. V celkem celkovém kontextu výkové a která jsou lepší. A proto si myslím, že to třeba bylo dobré v českém kontextu vytvořit nějaký tlak na to, aby všechny produkty, vlastně, co si kupujeme, měly označení toho, jaká uhlíková stopa cenost. Takže vlastně je to i z těch názvů, co tady tam zase chvala na těch sekrantech, protože to jsou vlastně zpřeprodukované další rezoluce. A sen, jsme tady se přístup k tomu vědět, kolik co tam to bylo taky. Chtěla říct. Když si důvod čistím, věřím, až si tak pověděl, že právě vládu tomu trošku děkuju a rozhodně to trošku nahrávám. Já si myslím, že ještě co bylo inspirativní na tom summitu, bylo to, co zaznívalo od těch firm. A možná ne možná ta čísla, ale myslím si, že zatím máme tady chybí vlastně i nějaké otevřené vystupování průmyslu a biznisu, že to je taky jejich téma a že vlastně že jo, přichází ze závazky, přichází se svými plány, asi co do budoucna budou dělat. Já si myslím, že tohle je důležité. Já si myslím, že tady takové firmy samozřejmě taky jsou. Vůbec nechci říct, jako, že, ale je to málo slyšet.
Jo, a významný firmy, které by mohly přijít a říct, podívejte se, vzhledem té situaci, která je, naše firma teďka jako první výkop toho, co chceme do budoucna dělat. To si myslím, že se tím dá taky inspirovat. A ještě jedna věc, to mě taky inspirovala Bára. Myslím, že to je to zapojení těch mladých lidí do toho procesu. Že mladí lidi u toho jsou, že to u toho zůstat musí a najít to adekvátní místo. Já si myslím, že je v pořádku, že mladí lidi budou dál chodit na ty místí. Já jim to taky strašně moc fandím, protože si myslím, že to je velká navíčkola života. Ale myslím si, že je nutný i hledat způsob, jak vlastně ten jejich potenciál to vlastně to jejich generační téma, který oni objevili, tak vlastně to využít. Nejenom se tomu bránit a říkat, no tak víte, oni po nás chtějí, jako všechno tohle. Já si myslím, že je dobrý vlastně najít dobrý mechanismus, který tuhle energii vlastně využil. Já tady ještě k tomu vlastně i, co Bára říká, jen vás pozdru takhle dvě místnosti vedná. Místnost číslo 305. 305. Tam se některé ty věci můžete podívat, jako například právě máme takovou kalkulačku vlastně uhlíkové stopy pro jídlo. Tam jsou takové praktické ukázky, jak přesvědčit lidi, aby jezdili na kole. A některé dále sám nevětně kolegové, takže dělá takovou trošku reklamu. A já jsem tady měl ještě druhou otázku, kterou je, jak si pomoct těm studentům. Oni to ty studenti občas nemají vůbec tak jednoduché, oni jich vůbec není tolik. A třeba já vím jeden problém, s kterým oni se potýkají. Oni nejsou do dneška nebyli od června schopni založit účet. Protože oni vlastně teda udělali si jako spolek, dneska to bude zákon. Ale bohužel pak zjistili, že do spolku si zvolili do toho předsednictva nebo co oni to mají, někoho to není zletilý a když teda nemají jako nezletilého, tak jako nemohou mít účet. Jo? A těch lidí, kteří opravdu jsou aktivní, na tom náměstí se objeví víc lidí, ale ty lidi, kteří jsou jako aktivní, těch zase tolik není. No. Tady z Báru tam byla ještě Lucie Svolková, ta vlastně spěchla hrozně rychle domů, aby právě týden to klima dělala v Brně, aby tam nechala vlastně ty další dva lidi přibližně, kteří tam jsou, aby je tam nechala samotné, takže v tom dělku byla tuším tři dní nebo něco takového. Takže já tam vidím tváři, které mi nepřípadně jako středoškolské, nechci tady nikoho lustrovat, ale určitě se dá nějakým způsobem pomoci. Ono existuje i